Naše město opět po roce ožilo historickými slavnostmi. Letos jim patřil 3. srpnový víkend. Dění mělo podtitul Tachov v roce 13. Ta 13. je pro Tachov víceméně specifická, protože ač je Tachov na historii bohat, tak zrovna 13. tedy nepatří do těch významnějších dat v naší historii. Takže jsme se rozhodli, že Tachov v roce 13 žil určitě v každém století, takže jsme nechali toto téma de facto volné. Hlavním centrem dění bylo jako obvykle náměstí. Oficiální program zde odstartoval v sobotu úderem 10. hodiny. Počasí vyšlo úplně báječně, takže si myslím, že slavnosti můžou být v plném proudu a mohou si to návštěvníci plnými roušky vychutnávat. Marně to byla dívčina, ta s těma modrýma sukněma, co jsem s ní podívá na spací, Zatímco na náměstí vyhrávala kapela Květovanka, v obřadní síni zámku se konalo slavnostní přijetí oficiálních hostů. Pozvání přijali například zástupci německých měst Štadroda a Neuburg, nechyběla samozřejmě ani výprava z Tachova u Dox. My jsme samozřejmě rádi, že dostáváme pozvánku jako hosté, nicméně musím zdůraznit, že se tady cítíme spíš jako domácí. Nutno podotknout, že přátelství Tachovů slaví právě letos 10. výročí. Obec na severu Čech před lety kontaktoval místní cykloklub s názvem Nežeňme se. Vlastně první, kdo měl tu myšlenku, byl pan Karel Chaloupecký, za tomu teda ještě jednou velké dík tam nahoru. Takže letos máme opravdu 10 let, kdy teda ty Tachovy se společně navštěvují. Každoročně navštěvujeme buď Tachov v okresu Česká Lípa, v okresu Semily v Libereckém kraji a na přes rok vždycky nás navštíví naši přátelé zde v Tachově, ale to jsme to spojili právě s historickýma slavnostma. Od středy jsme jezdili na kolech, středa, čtvrtek, pátek a dnešní den budeme věnovat historickým slavnostem v Tachově. Ze zámku ale pojďme zpět na náměstí. Těsně před polednem obsadili hlavní scénu herci David Šír a Miroslav Rejl. Do našeho města přijeli s pořadem Včera, dnes a zítra, což je v podstatě revival Felixe Holzmana. To znamená, že vlastně všechny ty jeho scénky, nebo to nejlepší z pana Holzmanova celoživotního díla, vlastně hrajeme znovu, vlastně znovu předáváme divákům a živým publikum přesně tak, vlastně jak, nebo snažíme se o to přesně tak, jak to hrával pan Holzman, aby nebylo poznat vlastně, že to není on. Přestože oba umělci vystupují s nestárnoucími scénkami na nejrůznějších akcích pravidelně, přímo u nás to byla v jednom směru premiéra. Tady dneska to bude pro nás takový experiment, protože jsme tady vlastně s celovečerním, i když je 10:30 ráno, tak s celovečerním představením a přijeli jsme prostě bavit 2 hodiny. Takže jsme z toho takový trošku nervózní, nevíme, jestli se nám to podaří, jestli to lidi bude bavit, jestli je to zaujme. Pokud je zaujmeme, budeme strašně rádi, uděláme pro to maximum a budeme se snažit, aby byla dobrá nálada, aby jsme lidi pobavili. Dobrý den, pane Šmajda! Ale dobrý den, pane Jolajba! No ani nevíte, jakou mám radost, že vás vidím! Tak? No? No tak nevím, jestli se neradujete zbytečně, pane Jolajba. No a jak to? Já vám totiž u sebe nemám ani korunu. V rámci slavností to ale nežilo jen na náměstí, právě naopak. Například Kostelní ulice patřila tradičně historickému jarmarku. Mimo to se zde prezentoval místní lukostřelecký klub Tachov, o kousek dál zase záchranná stanice pro handicapovaná zvířata z nedaleké Studánky. Je to dobrá věc, že se tu můžeme ukázat a vlastně těm lidem říct, zase připomenout, co ta naše záchranná stanice dělá za ten rok nebo za ty leta zpětně, že vlastně letos to bylo 12 let provozu záchranní stanice. Karel Bobál sebou na slavnosti každoročně vozí i některá ze zachráněných zvířat. Letos představil 2 mláďata Víra Velkého odchovaná přímo ve stanici. Že ty rodiče vlastně po plus minus, já nevím, 10 letech nám zahnízdili. Jo, takže tady v té voliéři můžete vidět letošní mláďata vzadu a před nima sedí tatínek, ale maminku jsme nebrali, no, tu jsme nechali ve voliéře. Stranou dění nezůstala ani světecká jízdárna. Pro návštěvníky byly připraveny kostýmované prohlídky, výstava obrazů, ale nejen to. V letošním roce největší novinkou je větší počet spoluprůvodců, je tady víc dětí v dobových kostýmech, což jsme rádi, a největším úplně tahákem, jenom tedy pro sobotní prohlídky, jsou živí koně.
O jejich přítomnost zde se postarali členové jezdeckého klubu Tachov. To, že památka alespoň na chvíli sloužila svému původnímu účelu, jen uvítali. Je to úžasný pocit, protože si pamatuju tu jízdárnu ještě jako rozbořeniště. A teď vlastně, když máme možnost sem vjet na těch koních, přestože ten podklad není ideální pro koně, přizpůsobený pro lidi, tak pocitově je to nádherný. Koně byly také ústředním tématem zmíněné výstavy, jejíž autorkou byla Dana Raunerová. Přestože je jízdárna tak trochu z ruky, v průběhu víkendu si sem našli cestu řádově stovky lidí. My se ale opět přesuneme na náměstí, respektive k hlavnímu programu. Tím po celý den provázel herec a moderátor Miroslav Šimůnek. V Tachově se přicítil víc než dobře. Tak já pocházím z malého města Jilemnice, kde takovýhle slavnosti máme taky jednou ročně a právě v srpnu, takže jsem byl už předem věděl, do čeho jdu, respektive co mě tady čeká. Ovšem jsem netušil, jak bohatý program tady místní tachovský kulturní středisko, městský středisko připravilo pro místní obyvatele, protože ten program je nejenom tady na náměstí, ale i v přilehlých prostorách nebo respektive místech města Tachova. Miroslav Šimůnek si pochvaloval i počet návštěvníků. Já doufám, nebo vím, respektive, že přijde i víc lidí, až tady bude průvod Roman Vojtek, až večer vyvrcholí kapelama, které tady jsou připraveny. Tady jsem nadmíru spokojen a jsem rád, že tady jsem. V souvislosti s programem nemůžeme nezmínit ani účinkování vietnamských umělců, o což se postarala místní komunita. V tomto případě se jednalo o úplnou novinku. Naopak řadu doprovodných akcí slavností lze označit za tradiční, ať už je to výstava drobného zvířectva zdejších chovatelů nebo dění v sídle místního sboru dobrovolných hasičů. Auta stojí před zbrojnicí, aby si to lidi a děti mohli prohlídnout, jaká technika je dneska. No a uvolněné místo v garážích, tam poskytujeme občerstvení, protože je krásně a my máme v garážích chladno krásně. Je krátce před 14. hodinou a za mnou už se začíná šikovat všemi očekávaný historický průvod. Ten letošní byl skutečně početný, podle odhadů se do něj zapojili zhruba 300 nadšenců a dobrovolníků. Protože téma slavností nebylo tentokrát vázáno žádnou významnou historickou událostí, jeho smyslem bylo skutečně hlavně pobavit. Prostě ukázat lidem za prvé, že ti, co šli v průvodu, se umí bavit, že je rádi potěší, že se nestydí za to, co dělají a že se s náma dali do spolupráce a možná tak i jako trochu se pochlubit tou naší koncepcí těch slavností Tachov v roce 13. Dobově odění děti i dospělí, koně, muzikanti, ale třeba i hasiči se svojí technikou. To všechno bylo v letošním průvodu k vidění. O to, aby byl i slyšet, se postarala skvělá bubenická formace, která celý průvod vedla. Jsme kapela Marimba Live Drums a jsme z okolí ze Středočech a jsme kapela, která hraje hudbu na bubny. Kapela přijela pouze kvůli průvodu, nejen atmosférou byli muzikanti příjemně překvapení. My jsme přijeli a jsme překvapení, že to tady takhle žije, jako je tady hodně lidí a jsou v pohodě, je to super. Jak už zaznělo, do průvodu se letos zapojili zhruba 300 nadšenců, a to nejen z Čech. Vůbec poprvé se ho zúčastnil například Slavomír Haberajter ze slovenské Seredě.
Je to úplne skvelé, páčilo sa mi to až na to teplo, ale dá sa to vydržať, dobrá je tá hudba a hlavne ma potešilo, že prišlo veľa ľudí. Stejně jako bez historického průvodu by nebyly tachovské slavnosti úplné bez kolotočů. Rozmanitým atrakcím patřil stejně jako v předchozích letech areál bývalého přírodního koupaliště. Hned vedle na městském stadionu se hrál fotbal. Při prvním domácím utkání nové sezóny se představili tachovští divizionáři. Soupeře z Českého Krumlova deklasovali 5-0. Program pokračoval i na hlavní scéně, kterou hned po skončení průvodu obsadil Dixieland pražských aviatiků. V předchozích letech se hlavní program neobešel bez úprav takzvaně na poslední chvíli. Tentokrát šlo vše beze změn. Všichni umělci rozuměli, co tak nějak po nich požadujeme, co po nich chceme. Sami se těšili, volali i dopředu. Všechno probíhá tak, jak má. Zatímco na náměstí se bavili hlavně dospělí, zámecké nádvoří patřilo nejmenším návštěvníkům slavností. Tento prostor využili pořadatelé vůbec poprvé, a to nejen v odpoledních hodinách. S kamerou se sem proto vrátíme ještě později. Přímo na hlavní scéně začal úderem 17. hodiny koncert Romana Vojtka a jeho kapely. Roman Vojtek prozradil, že k hudbě má skutečně velice blízko a vystupovat s kapelou byl vždycky jeho sen. Pak mě život zavál trošku jinam, do televize, seriály, divadlo. A tak to je vlastně takový splněný sen, prostě si s klukama takhle hrajem, blbneme, bereme tu jako zábavu a je nám fajn. Repertoár tvoří výhradně skladby z 80. let minulého století, a to jak naše, tak zahraniční. Při jejich výběru se prý hudebníci řídí hlavně tím, co kdysi sami poslouchali a co mají rádi. Samozřejmě tam se naskýtá neomezený výběr, těch hitů je strašně moc a spousta z nich se hraje doteď a vrací se to. A máme i naskoušeno víc věcí a tak jsme jako testovali na lidech, co se líbí a co ne, a tady ta hodinka 20 je prostě výběr z toho výběru. No, hrál se krásně, až na to, že bylo 56 stupňů, ale my byli ve stínu, horší to měli ty lidi, kteří se na nás dívali. A bylo to super, takovýhle akce jsou bezvadný, protože lidi se baví, slaví, takže je to pohoda, paráda. Při podvečerním koncertu byla na náměstí skutečně hlava na hlavě. U některých návštěvníků jsme zjišťovali, jak se jim letošní slavnosti líbí a jak si je užívají. Jako každý rok je to tady krásný. Já jsem tady jenom chvíli, ale je to prostě úžasný. Tak nejlepší byl asi průvod a ty, jak bubnovali na ty bubny, to bylo nejlepší. Jo, užíváme se to, je to dobrý. A Roman Vojtek, taky super. Je to tady hezký, akorát, že trošku musíme brát větší výplaty, no, aby jsme na to měli. No. Na náměstí samozřejmě nechyběly ani rozmanité stánky s občerstvením. Zajímalo nás, co z bohaté nabídky jídla a pití se letos, alespoň u některých stánků, prodávalo nejvíc. Klobásky, pálivý, máme tady ty, jo, nepálivý, máme tady krutí maso. Je to super jako každý rok a nejvíc jsou asi klobásy, no, klasika. Letos je lidí docela dost, vyšlo nám hezký počasí a nejvíc, co nám jde drinky, tak hodně jde čupíto, jak ze shooter koktejlů a normální koktejly, tak mojito alkoholický a Cuba Libre. U jednoho ze stánků, který si na náměstí postavila jedna z místních firem, se dokonce rozdávalo pití zdarma. Je to jednoduchý, vyfotíte se s naším botem a za to vyfocení, za tu fotku, kterou si pak stáhnete na našem Facebooku, vám dáme malinovku s vodkou zdarma v našem stánku. Pokud jde o děti, tak dostanete jenom malinovku zdarma. Nápad, kterým chtěla zdejší společnost hlavně podpořit historické slavnosti, se u návštěvníků setkal s velkým ohlasem. Naprostá spokojenost, jsme tu od rána o 9 hodin a máme něco přes 600 fotek. Já si myslím, že to nejlepší ještě tebe přijde.
Jak už zaznělo, do letošního dění bylo poprvé zahrnuto i zámecké nádvoří. Rušnost zde bylo jak v odpoledních hodinách, tak i v sobotu večer. Jedním z účinkujících byl například soubor Plzeňský mlz. Byl tady program pro děti odpoledne, teďka tady probíhá právě módní přehlídka. Myslím si, že pánové si přichází na své, protože je to módní přehlídka dámského spodního prádla napříč stoletíma, takže je to velice zajímavé. Program na nádvoří poté pokračoval zámeckou zábavou. Lidí bylo nejen zde stále plno. Samozřejmě nechyběl ohňostroj, v ulicích Tachova to žilo až do pozdních nočních hodin. Hned několik akcí bylo připraveno i na neděli 18. srpna. Dopoledne si přišli na své hlavně příznivci cymbálové muziky. Na hlavní scéně zahrála skupina Grajcár. Muzikanti se u nás představili v relativně krátké době už podruhé. Na jaře doprovázeli hudbou takzvaný slovácký večer. Také v rámci slavností se jim prý vystupovalo víc než dobře. Musím říct, že jsme byli příjemně překvapeni, že přišlo tolik lidí. Zejména se tam potkával teda lidi, kteří nás viděli už v dubnu, což jsem rád. Byla tady v tom dubnu taková domácí atmosféra, je vidět, že lidem se to líbilo, protože přišli dneska a bylo to fajn. Nutno podotknout, že Grajcár vystoupil v průběhu neděle hned dvakrát. Nejprve to bylo s programem na lidovou notu, poté v jeho podání zněly písně rockové i popové. Hudebníci doufají, že do našeho města se ještě vrátí. My budeme jedině rádi, protože publikum je tady perfektní a rádi přijedeme kdykoliv zahrát. Historické slavnosti ale nebyly jen o radovánkách ryze světských. Souběžně s nimi totiž probíhala také velká církevní událost, a to Tachovská pouť. Znovu jsme si připomněli patrocínium zdejšího kostela, na nebevzetí Panny Marie, ochránkyni zdejšího kostela farního i celého města. Církevní program začal už ve čtvrtek 15. srpna a vyvrcholil právě v neděli, kdy se v kostele uskutečnila slavná poutní mše svatá. Hlavním celebrantem byl opat tepelské kanonie páter Filip Zdeněk Lobkovic. Ten měl po skončení bohoslužby ještě jednu milou povinnost. Požehnal totiž novému sousoší Panny Marie chránící kostel před bombardováním. Ten nedaleko kostela instalovalo občanské sdružení Terra Tachovia. Je tam krásně znázorněno ten plášť Panny Marie, který chrání tento kostel a vlastně tím jako se chce znázornit, že ona svou mocnou přímluvou chce ochraňovat všechny, kteří jsou tady, kteří zde žijí i v celé naší zemi, aby nebyla válka, aby byl hojnost, pokoj v naší zemi. Pan opat nám navíc ještě požehnal i novou křtitelnici, která je zrestaurovaná, i díky městu, které notnou částkou přispělo. Za to chci opravdu poděkovat. A jsem rád i za tento pomník, prvé řadě z toho důvodu, že se tu chopili toho lidé z občanského sdružení, takže naznačuje to, že v tomto prostředí jsou lidé, kteří nechtějí žít pasivně, ale jsou schopni zvednout ruku a něco také udělat. Vraťme se ale ještě na náměstí, kde popolední vystoupila s dětským programem plným písniček a soutěží Zora Jandová. Tečku za oficiálním děním pak udělal už zmíněný Grajcár. Dvoudenní maraton akcí se podle ředitelky kulturního střediska obešel bez závažnějších problémů. Vyjma tedy nepříjemnosti při ohňostroji, kdy jedna z rachejtlí vlétla bohužel přímo mezi přihlížející. Já myslím, že žádná vážná zranění tam nebyla. Nějaký maličký ano, mrzí nás to samozřejmě, ale budeme to řešit i s těmi, kterých se to týkalo. Samotný program ale prý proběhl podle představ pořadatelů. Božena Vaňková doufá, že snad i podle představ veřejnosti. Dokonce jsme měli jednu milou návštěvu v galerii, paní nám přišla poděkovat za slavnosti, tak to bylo velmi příjemné.
Podle odhadu ředitelky MKS prošlo městem okolo 7000 lidí. Ono letos se to dost špatně posuzovalo, kolik je tady návštěvníků, protože jsme otevřeli i nádvoří zámku a lidi se rozptýlili po městě. Myslím si, že to takhle bylo v pořádku, že si každý našel to svoje místo tam, kde se cítil dobře a takhle nám to přišlo hezký a i lidi se to pochvalovali.